Tak, slyšíme se? Výborně. Tak, moje jméno je Jakub Kašparů a budeme se tady bavit o analýze klíčových slov. A ještě než se budeme bavit o té analýze, tak jenom něco o mně. Já mám to na starosti kompletně marketing, jsem zodpovědný hlavně za nějaké postupy a datové analytiky a bavím se hlavně s Analytics a OpenRefine a s těma věcma. Můžete mě sledovat na našem blogu, kde se snažím trošku víc psát a na mém Twitteru, kde to zase tak není úplně aktivní. Tak. Ještě než se podíváme na samotnou analýzu klíčových slov, tak se pojďme podívat na to, proč weby vůbec neuspějou. Většinou je to tak, že když se ten web zadává, tak ten web a strukturu toho webu vymýšlí klient. On prostě řekne, já bych chtěl web, chci tam mít sekci služby, o nás, kontakt a úvodní stránku, to tam být musí. A ta struktura vůbec nereflektuje to, co by ten web měl vlastně přinést tomu klientovi. To znamená zákazníky, kteří se potřebují pochopit ten jeho produkt, potřebují objednat, pochopit jeho konkurenční výhody a tak dále. Určitě se neřeší věci, jako je rychlost načítání, neřeší se přizpůsobení na mobily. Přece jenom 20% návštěv dneska skoro už, když to zprůměrujeme, tak je z mobilních zařízení. Já jsem tady chtěl mít ještě graf, kde se za 2 roky zvedla návštěvnost z mobilů v rámci mých webů, co jsem si udělal analýzu 4x. Takže 4x víc návštěv jde mi na moje weby z mobilů a z tabletů. A určitě to bude podobně i u vás. A určitě se neřeší ani obsah těch webů. Často se stává, že klient prostě jednoduše veme obsah ze starého webu, nebo si ho veme od konkurence, trochu si ho upraví, myslí si, že to bude stačit a nasadí ho tam. A to je trošku problém. Když se potom podíváme na to, co se děje po spuštění. Když je to klasický web, tak většinou marketing se plánuje dost omezeně. Nedělá se komplexně, neřeší se provázanost jednotlivých marketingových kanálů od komunikace na sociálních sítích až po PPCčka, až po SEO a další věci. Obsahové strategie se prostě plánují velmi jednoduše, krátkodobě. A problém je v tom, že když ten klient ten web spustí, tak on to bere tak, že teď ten obsah je hotový, teď ten web běží a v podstatě není potřeba tam dávat žádný další obsah. Jo? Když máte klienta, který má klasický web, tak se zamyslete nad tím, když jste spustili ten web, kolik tam přibylo nových, nevím, sekcí a tak dále, který by on sám dal. Ne, pokud nepřišel další redesign, tak skoro žádná většinou. A další věc je třeba aktualizace. Spousta webů, třeba na tom WordPressu a podobně, se hackuje. Dá se s tím dělat docela velký problémy, způsobit tomu klientovi a prostě jednoduše se to neřeší. Ten web se neaktualizuje, neaktualizují si pluginy a tak dále. Bezpečnostní chyby třeba na serveru se vůbec neřeší. Co se stane, když ten web někdo hackne, že jo? Přijde o návštěvnost, důvěryhodnost, o ty data někdy a tak dále. A často se to neřeší. A správné napojení vyhodnocování analytiky je taky problém. Petr o tom měl prezentaci přede mnou a velmi málo se setkávám s klienty, kteří by měli alespoň základně nastavený Google Analytics. Tak, ještě jednou, jak přemýšlí ten klient o tom webu? Většinou je to tak, že na začátku si řekne, chci web. Chci prostě být někde na internetu, pak se něco stane a většinou vydělám hromadu peněz. To je totální realita. A proč je to tak? On to tam prostě přemýšlí tak, že to nechá nějaký firmě. Oni jsou odborníci, oni to nějak udělají. Pak řeší to, že vezme ty texty z toho starého webu, nějak to nasadí, vymyslí si strukturu a vzhledem k tomu, že ten klient nerozumí programování, tak se snaží aspoň mluvit do grafiky, protože to potřebuje nějakým způsobem mít svázaný se sebou, což je někdy docela zásadní problém. A většinou, když je dobrý grafik, tak ty věci zakládá na datech, na uživatelských testování, personách a tak dále a problém je v tom, že samozřejmě, když do toho mluví klient, tak on si třeba často prosadí svojí. A prostě ten web pro klienta je produkt. Je to prostě kakao. Kakao si může koupit v Kauflandu, kakao si může koupit v Tesku a ono se liší v podstatě jenom cenou. A tohle je hrozně důležitý zmínit. Tak, já tady budu mluvit o analýze klíčových slov a před půl rokem jsem sepsal zhruba 5-dílnou sérii o nějakém postupu analýzy. Je to nějaký základ, který by si dokázal udělat každý. A udělal jsem ji na právnících, to znamená, vzal jsem si právní obor, vytáhl jsem si klíčové slova. A proto na ním i tady dneska budu ukazovat ty věci, protože ty data mám, můžu je zveřejnit, není to pro klienta. A kdo za ty problémy může, když ten web je špatný, tak za to může vždycky agentura. Vždycky za to může agentura, protože ona mu musí vysvětlit ty věci. Ona mu musí vysvětlit, že ten web by neměl mít 3 sekce, že ten web by neměl být nezabezpečený, že by měl být aktualizovaný, že by tam měl být nový obsah a tak dále. Tak, když si vem ten právní obor, tak jak je to tam s tou hledaností?
Jenom na seznamu je zhruba 350 tisíc hledání každý měsíc v oblasti práva, což je docela dost. Lidé hledají více než 10 tisíci klíčovými slovy. Ono jich ještě mnohem víc samozřejmě, ale tyhle ty data nám nabízí návrhy. A abych mohl dostatečně pokrýt všechny vyhledávací dotazy třeba v rámci SEO, tak bych potřeboval víc než 150 sekcí, což je docela dost. Zkuste si schválně tipnout, kolik průměrný právní weby budou mít zhruba stránek na tom webu. Když si vezmete nějaký web advokáta, já to tam budu mít za dva slajdy. Není to zase takhle hrozný, to úplně není. Já jsem si vzal nějaký data a vytáhl jsem si 6000 firemních zápisů z firm.cz, omlouvám se firmám, a natáhl jsem si k těm webům data, URL adresy, samozřejmě některé firmy tam nemají web, tak prostě jednoduše jich je mín. Používal jsem proto tyhle nástroje, asi o nich mluvit teď nebudu. A když to vemu tak, tak do 10 sekcí skoro polovina webů. To znamená, ty weby mají do 10 stránek, že úvodka, kontakt, o nás, služby, pak tam je nějakou novinku, tam je nějaký detail té novinky, tak to je taky stránka. A ty weby to prostě neřešejí. Kdybych si udělal tuhle analýzu v jakýmkoliv jiném oboru, já jsem to neudělal záměrně pro e-shopy, protože tam je dost často těžký rozlišit v té struktuře, co je produkt, kde samozřejmě to nereflektuje nějakou strukturu, ale jenom víc produktů na stránce. Takže ty weby to prostě neřešejí. A jak to teda dělat líp? Určitě první věc, kterou byste měli začít dělat, je analýza klíčových slov. Analýza klíčových slov vám může pomoct v mnoha věcech. Je to prostě proces, kdy získáte nějaká data, jak lidi hledají v vašem oboru, pak ty data rozstřídíte do určitých dimenzí, řekněme, a následně budete aplikovat. Pochopíte toho uživatele. V čem vám tady ta analýza pomůže? Jenom úplně v jednoduchosti, ať máme ještě jasno před tím, než se na to podíváme. Určitě vám pomůže zjistit, jaký je objem hledání v oboru v rámci třeba celého roku. Vy zjistíte, jak tyhle hledají, můžete zjistit, kdy máte sezónu, kdy nemáte sezónu. Takže pak, když budete mít propad, tak se můžete podívat dodat, jestli to náhodou není tím, že prostě hold, je to v nějakém období, které je horší. Zjistíte, jak správně navrhnout strukturu toho webu. Protože ti uživatelé hledají různým způsobem. Například můžou hledat právníka, můžou hledat advokáta, můžou hledat obhájce, můžou hledat typ nějakého práva, můžou hledat právníka ve spojení s městem. Je tam strašně moc kombinací a vy musíte tu strukturu webu navrhnout tak, abyste to pokryli. Poznáte právě ty synonyma. Jo? Co je hledaný víc? Slova spojená s právníkem anebo s advokátem? Jak si mám říkat jako advokát? Podle legislativy anebo podle uživatelů? Ty chci, aby mi dali ty peníze, že jo? Ne nějaká legislativa, nějaká advokátní komora. Tak a poznáme i fázi nákupního procesu. To je strašně důležitý, protože když dokážete pochopit fáze nákupního procesu v tom oboru, dokážete připravit obsah pro ty jednotlivé fáze. Když někdo bude hledat, že chce vzor smlouvy zdarma, tak 90% webů si řekne, já toho člověka nechci na svém webu. On si nekoupí ode mě, že jo, já nevím, poradenství nebo nepotřebuje obhájit. No ale ono se to dá využít, že jo, nějakým dlouhodobějším způsobem. A můžete navrhnout správně PPCčka. Jo, jestli tady někdo dělá PPCčka, tak velká část samozřejmě toho, jak způsobem pracovat s PPC kampaněma, je jednak struktura, jednak další faktory, ale hlavní věc je i ta vstupní stránka. Že jo? Ta dost často objevňuje skóre kvality, který v těch kampaních může pomoct velmi snížit ty náklady. Může vám to pomoct při návrhu person. Pokud je děláte, pochopíte, jakým způsobem ty lidi hledají, můžete se vžít líp do toho role vymýšlení toho imaginárního člověka. Příkladu. A může vám to pomoct při budování zpětných odkazů. Když máte dobrý obsah, dobrou strukturu, tak se dá jít daleko lépe a čistěji získávat zpětné odkazy, což je docela důležité. Tak, pojďme se na tu analýzu nějakým způsobem podívat krokově, abyste si třeba dokázali představit, jak se to realizuje, jaký je postup. Když bychom to vzali po těch krocích, tak prvně potřebujeme získat klíčová slova pro analýzu, pak je potřebujeme nějakým způsobem stanovit si, jak je budeme třídit, podle čeho, co je pro nás důležité, co se liší v každém oboru. A pak je budeme třídit. Použijeme na to OpenRefine a pak tu analýzu vyhodnotíme. No a následně, když ji vyhodnotíme, tak ji musíme aplikovat. Bez té aplikace by to asi nešlo. A budeme ji aplikovat na jednotlivé marketingové kanály, na obsah, na další věci. Je docela zásadní. Tak a tím to nekončí, protože každý měsíc, každý web, který máte nebo spravujete, má nová data. Máte nová data z Google Analytics, z Google Webmaster Tools, z hledání na webu, z vyhledávacích dotazů ze Skliku, z AdWords. A můžete si dělat
průběžní klíčový analýzy klíčových slov, přidávat ty nový slova, které objevíte, a rozvíjet ty věci. Tak, jdeme se podívat postupně. Mrkneme se na získání klíčových slov pro analýzu. Tohle se dost liší pro dva případy. Když máte web, tak máte už spoustu dat, které můžete použít. Když web nemáte, tak se musíte nějakým způsobem smířit s tím, že použijete pouze nástroje, které jsou dostupné pro návrhy těch klíčových slov. Pokud ten web mám, tak můžu čerpat se spoustu věcí. Mám Google Analytics a mám klíčová slova, přes která mi přišli lidé ze Seznamu. Google už mi to vzal, ale Seznam mi to stále ukazuje. Mám data z Webmaster Tools. To znamená, že mám data o vyhledávacích dotazech i na Google. Nemám je teda spárovaný s Analytics nějak úzce, ale vím aspoň nějaký klíčový slova jsem se zobrazil. Nějaký klíčový slova mě proklikly. Jenom k Webmaster Tools je fajn ty data zálohovat. Po 3 měsících se prostě mažou. Mám vyhledávací dotazy z Eskliku. To znamená, jestli mám PPCčka, tak mám data z Eskliku, mám data z AdWords. A vyhledávací dotazy, které tam jsou asi nejlepším zdrojem. Pak mám samozřejmě návrhy klíčových slov Eskliku a AdWords. Tady doporučuji použít Esklik, protože má víc dat. Výrazně víc dat, abych řekl tak 5x tolik, které zobrazuje. Google jich má taky, ale nezobrazuje je v návrhu. Tak, můžete použít další nástroje, které slouží. Já mám asi dva nejoblíbenější, občas eBrSuggest, který mi nějakým způsobem navrhuje další kombinace a varianty. A pak mám ještě tenhle ten tool, který je úžasný a poslouchává výsledky vyhledávání toho naše ptávače a můžete si stáhnout, což je super. A je dostupný pro Českou republiku, takže docela se hodí. Pokud web připravuju, tak jsem trochu limitovaný. A protože mám pouze ty návrhy klíčových slov a 20 S-kliku, můžu použít nějaký ty externí tooly, ale nemám tolik dat. Jaká varianta je lepší? Určitě doporučuji analýzu klíčových slov dělat předtím, než ten web dělám. Protože budu navrhovat všechno na základě těch dat a nebudu to dělat tak, že až mám web, tak ho pak celý skoro zahodím a začnu znova, nebo prostě budu překopávat architekturu a tak dále, že mi to bude stát méně peněz. Tak, i když mám tyhle ty nástroje, tak je to hrozně důležitý použít prostě ten mozek. Protože v těch nástrojích nemusí být všechny data, a je dobrý si uvědomit, jak ty lidi můžou hledat v tom oboru. Většinou to funguje tak, že si nakreslíte nějaký takovouhle myšlenkovou mapu a zjistíte si, jakým způsobem ty lidi můžou zadávat ty dotazy. Projdete si, zjistíte si nějaký teoretický věci o tom oboru, seznámíte se s ním, tohle je jenom nějaká malá část, která se mi vejde sem. A tím pádem zjistíte, jaká slova dát do těch návrhů, abyste o něco nepřišli. Je tady důležitý použít všechny synonyma a tak dále, protože pak vám samozřejmě ten nástroj nemusí nabídnout i ty další dotazy. Tak, pokud mám ty klíčová slova, tak si budu nějakým způsobem řešit tu analýzu. Budu ji řešit postup získání těch slov, to mám tady rozpracovaný, a mám to tady v Eskliku. Esklik je úžasný v tom, že má teď novou verzi stáhnutí, já se pám, jestli to funguje, možnost stáhnutí vybraných nebo navržených slov a stahuje k ním i roční trend hledanosti 12 měsíců zpátky. Což je super, takže máte vlastně hledanost po měsících u každého slova 12 měsíců zpět, což vám může zase dát nějakou indikaci. A pokud si to stáhnete, tak vám to udělá takový hezký CSVčko. Takhle to vypadá potom, když si to nahrajete. A pokud to budete dělat takhle postupně, tak se dostanete do fáze, kdy budete mít spoustu CSVček a budete chtít nějak sloučit. A jak to funguje? To se podívám za chvilku, jenom ještě tady jedna věc. Můžete si samozřejmě, pokud máte ty externí data třeba z Google Analytics, tak si můžete tady zjistit hledanost těch slov tím, že si je sem zadáte doprava a dáte si stáhnout. Takže máte ty data ve stejném formátu, ze stejného nástroje. Tak. Pokud budete mít spoustu těch souborů, to znamená, zeptáte se, jak lidi hledají advokát, co vám to nabídne, tak zjistíte, že máte spoustu CSVček. Normálně mi jich třeba máme 150, protože se ptám z kliku na hodně dotazů. A co je dobré udělat, tak si je můžu tady sloučit pomocí takového jednoduchého příkazu v příkazové řádce. Je to strašně snadné. Že vám to sloučí v jeden soubor, kde obsahuje všechny ty data. No a vy s ním uděláte jednu věc. Vy ho prostě vemete, vyhážete duplicity, jsou důležité, protože ty se vám vzniknou tím dotazováním a ty data nahrajete do OpenRefine. Tady mám nějakým způsobem ten postup rozepsaný, kdybyste potom chtěli s ním nějakým způsobem pracovat. Tak, když mám ty data, tak potřebuji zjistit, jak je budu třídit. To je docela zásadní a je docela důležitý se nad tím zamyslet.
Dobrý je ty data prostě projít a nějakým způsobem najít ty vzory, které tam hledají. Já to tady mám rozdělené podle různých věcí, jak na to můžete nahlížet. Můžete ty data třídit podle příbuznosti slov. V podstatě je to tak, že se snažíte ty výrazy třídit do skupin, na které byste chtěli odpovědět jednou vstupní stránkou. Což je asi jako nejlepší třídění pro návrh struktury a i třeba pro PPCčka. Protože vlastně, když děláte sestavy v PPC kampaních, tak budete postupovat dost podobně. Budete združovat velmi úzký skupiny výrazů, na který budete chtít mít nějaký inzerát a nějakou vstupní stránku. A další možnost je řešit takzvané parametry. Hledat vzory, hledat vzorce. Ty lidé hledají různými způsoby a většinou se chovají podobně. Takže když tady zjistím, že dost často, když někdo hledá právníka, tak je pro ně hrozně důležitá ta lokalita. Tak samozřejmě, pokud mám kanceláře i v jiných městech, tak bych měl mít asi nějaký stránky i z kanceláří v rámci toho daného města. Takže bych měl mít advokát Praha, Brno a tak dále, pokud tam pobočky a chci to mít, chci na to být nějakým způsobem vidět. A pokud zjistím třeba, že hledají i části Prahy, tak je zase důležité s tím pak pracovat v tom obsahu. Bylo by dobré, abych tam to slovo měl, to číslovku. Si pak pojíme při aplikaci. A pak ještě další věc, třeba budu hledat nějaké další výrazy, jako třeba rychle, levně, zdarma a tak dále. Jak je hrozně důležitý pochopit, jak ten uživatel hledá. Co je pro ní priorita? Pokud zjistíte z klíčovky, že pro ní zásadní ta cena, anebo nějaká věc, tak se s tím můžete nějakým způsobem začít pracovat. Byť třeba nejste levný, ale můžete s ním nějakým způsobem začít dělat. Tak, mám to tady příkladem ještě na e-shopu, tam je to asi dost častý. Když budete dělat analýzy klíčových slov e-shopu, tak tam veškerá klíčovka je o tom pochopením, jak ty parametry lidé zadávají, co je pro ně důležité. Pokud hledám tenisové rakety, tak jestli hledám značku, nebo jestli mě zajímá velikost, typ, rozměr, cena, dostupnost a tak dále. A co je ta priorita? Na základě toho pak můžu stavět strukturu webu, můžu stavět filtraci, primární filtry a tak dále. Je toho prostě hodně. Tak. K čemu jsou ty rozšiřující parametry? Je to hrozně o tom, že pochopíte toho uživatele. Když pochopíte potřeby těch uživatelů, dokážete nějakým způsobem s ním pracovat v inzerátech a tak dále. A můžete odstranit svoje chyby. Pokud máte drahou dopravu a ty lidé v těch klíčových slovech prostě zadávají, že chtějí mít dopravu zdarma, tak je asi čas na to prostě upravit ty dopravní podmínky. Může vám to přinést zajímavé výsledky. Tak. Můžete pak řešit ještě další věc, a to je hrozně důležitá, to je ta fáze nákupního procesu. Fáze nákupního procesu je věc, kterou strašně podceňujeme. Často se stává, že opravdu cílíme na ty uživatele, kteří chtějí teď hned od nás nakoupit. To je asi ten druhý příklad, to znamená, nadýchal jsem a prostě potřebuji právníka. A když ale někdo bude hledat třeba ten vzor smlouvy, tak proč mu ho prostě nedat? A zakomponovat to do té strategie. A tohle je úžasná věc, tu analýzou můžete zjistit, co ty lidé hledají v tom nekomerčním sektoru v rámci toho oboru a ty nejdůležitější věci pak použít. Tak, neexistuje univerzální pravidlo, je vždycky důležitý se nějakým způsobem prvně zamyslet nad tím, stanovit si to, vymyslet, co chci třídit, jak to chci třídit. A tohle vám v tom může trošku pomoct. Tak, když to budu mít připravený, budu mít vymyšlený, jak to budu třídit, tak to začnu tagovat. Začnu to tagovat, asi pomocí OpenRefine. A OpenRefine má hrozně výhod. Asi při té klíčovce, tak mám zhruba asi 3 nebo 4, který vás určitě nějakým způsobem můžou zaujmout, můžu tam pracovat s regulárními výrazami. Pokud děláte v Excelu, tak tam prostě regulárně nepoužijete. A tady třeba jednoduše jsem si vyfiltroval všechny dotazy, které se týkají městských částí Prahy. Takže se ptám, vlastně v té klíčovce hledají lidé městské části ve spojení s advokátem Prahy? Je to důležitý, potřebuji to mít na tom webu. A prostě krásně si vyfiltruju všechny dotazy, které mají čísla, všechny dotazy, které mají v sobě advokát a můžu si nějakým způsobem s tím pracovat. Takže určitě fajn, můžete pracovat s regulárními výrazama. Tady doporučuji z našeho interního školení, máme docela fajn článek o regulárech, který můžete použít a jsou hrozně jednoduchý, v podstatě to vemete, skopírujete, to je fajnu. Tak. Možnosti filtrace pomocí tzv. Word facetů. Google Refine nemá filtr, ale má takzvané facety a má úžasnou věc, co je ten word facet, který nám dovoluje, který udělá to, že veme všechny ty výrazy a rozděluje po slovech a sečte jejich hledanost. Teda sečte, kolikrát se vyskytují v tom sloupci.
Jinými slovy, tady v tom případě prostě smlouvy hledají nejčastěji. Prostě slovo smlouva je zmíněno asi 2,5 tisícekrát v těch datech, což je zase pro mě nějaká indikace a můžu s tím pomocí toho velmi dobře třídit ty data. Tak. Je tam úžasná funkce Cluster and Edit, která nám dovoluje sloučit některé výrazy. Často se stává, že ty lidé to zadávají různými způsoby, například v různých formátech, při skupeních, v jednotném množném čísle a tak dále. A tahle ta funkce nám dovoluje na základě docela složitých algoritmů sloučit třeba tyhle ty dotazy, které pro potřeby analýzy minimálně na úrovni nějakého samostatného sloupce mi můžou ušetřit mnoho času. Je to dvakrát kliknu a mám to hotový v podstatě. Je docela fajn věc. Tak, když se ještě mrkneme na ty další výhody, určitě, když budete pracovat víc než s milionem řádků v Excelu, což není častá věc, ale stává se to, tak když máte výkonný hardware, Refine to neřeší. Můžete použít daleko víc podmínek a pravidel, prostě je to oddělený hodně na velký data. A můžete používat vlastní dotazy, které jsou psané v jazyce GRL, které je pro Refine. A máte tam kompletní historii operací, takže se můžete vrátit k 15. kroku, což v Excelu je někdy docela složitý. A můžete to vyexportovat a použít na jiný soubor, což je super. Tak, mám tady nějaký seznam vzorečků, který se vám můžou hodit pro analýzu, kdybyste to dělali, ale jinak doporučuji články, které jsem udělal, je tam videonávod a tak dále, můžete s tím pracovat. Tak, když máme tu analýzu hotovou, protože na to nemám dost času, abych tady něco dělal, něco analyzoval, tak budeme řešit vyhodnocení, to bude trochu zajímavější. Asi. Budeme to exportovat do Excelu, to je v pohodě. Musíme to zpracovat a budeme to zpracovat pomocí kontingenčních tabulek. Kontingenční tabulky nám umožňují seskupit různý data nad různýma datama, když to řeknu jednoduše, a v podstatě si můžu sloučit třeba hledanost všech slov, které jsou v kategorii a tak dále. Tady jsem si třeba vybral to, že jsem si sloučil, vzal jsem si počet slov dotazu a sloučil jsem si hledanost jednotlivých dat. To pak budu ukazovat dál. V podstatě je to velmi jednoduché, tady si pouze hraju a přehazuju z řádky a sloupečky, takže pokud se na to podíváte na můj slide, tak jste schopni si to udělat velmi dobře sami. Tak, jakmile mám teda nějakým způsobem dotříděno, což je, mám udělaný nějaký exporty z Excelu, mám to nějakým způsobem seskupený, tak co můžu zjistit? Velmi častá věc, co dělám, když dělám klíčovku, tak ukazuju klientovi tohle tabulku. Znamená, máme tady všechny dotazy z kategorie advokátů, kterých je asi 11 tisíc, a já jsem je rozdělil podle počtu slov, který má ten výraz. A tohle to ukazuju klientovi vždycky proto, aby pochopil, že ty lidé nehledají jednoslovnými nebo dvouslovnými dotazy, respektive nehledají tak často. A díky tomu zjistíte, že nejhledanější v tomhle oboru jsou čtyřslovní dotazy. Jo? Mají nejvíc výrazů a mají největší hledanost. 109 tisíc hledání, které jsou na seznamu, hledá se čtyřslovnýma dotazama. Jo, já tady nechci řešit, jestli seznam má dobrou tu hledanost u těch slov, jo, tam ještě do toho hrajou další faktory jako stránkování a tak dále, ale řekněme, že prostě máme ty data ve stejném formátu, takže máme prostě 109 tisíc hledání na seznamu čtyřslovných dotazů. Pětislovných dotazů hledá 70 tisíc hledání měsíčně. Když bych sečet tyhle dvě publika, tak mám víc než polovinu celého hledání. Že když vám klient řekne, nebo když si řeknete sami svým podnikáním, že byste chtěli cílit na jednoslovní, dvouslovní dotazy, chce být na Právník Praha, prostě to moje slovo, vidím se tam, můžu si to sám zadat každý ráno, tak se přijdete o velmi zajímavé množství těch dotazů. A tohle se docela vždycky klientovi otevře oči, takže je docela fajn. Zjistím tu hledanost v rámci toho roku. To je docela dobrá věc, díky tomu S-kliku, který exportuje hledanost 12 měsíců zpátky, tak zjistím, jak ty lidi hledají prostě v lednu, v únoru, v březnu. Zase mi to může dát nějakou indikaci, kdy v tom měsíci prostě kdy je problém, kdy je nějakým způsobem sezóna, kdy není sezóna. A je to docela zajímavý. A určitě zjistím i ty synonyma v první fázi. Jak se mám jmenovat? Mám teda být advokát nebo právník? No a zjistím, že lidi hledají advokáta, což bych nečekal. Já bych osobně čekal, že budou spíš hledat právníka. Ne, hledají víc advokáty. A můžu s tím nějakým způsobem pracovat. Zase, můžu to použít v menu, můžu to použít v informační struktuře toho webu. Pokud většina lidí hledá advokáta, tak bych asi v menu měl mít advokát, že jo, když to víc lidí hledá. A můžu to aplikovat i dál. Tak,
Tady mám jenom jednoduchou myšlenkovou mapu základního rozdělení do nějaké skupiny, co hledá ten uživatel, kde vlastně si můžu vizualizovat jakoby sílu těch jednotlivých kategorií. Takže nejvíc lidi hledají smlouvy a vzory. Jasně? Nějakých 120-130 tisíc hledání je z toho oboru. Právní služby hledá jenom nějakých 20 tisíc lidí měsíčně. Ale to je ta komerční sféra, že jo? Tam chci být hlavně. To je pro mě důležitý. Běžný hledá, že chce právníka v Praze, tak chce zaplatit. Ale můžu ten segment použít. A můžu s tím nějakým způsobem pracovat. Tak, pokud teda mám tyhle data, tam opravdu se nedá nikdy vyhodnocovat na základě obecního, musíte si to vždycky přizpůsobit na klientovi a případě, který děláte, tak budeme aplikovat tu analýzu. Ta aplikace té analýzy je hrozně důležitá. A ta analýza vám může opravdu sloužit v rámci veškerých marketingových aktivit jako takový vzor všeho. Pojďme se podívat aplikace na tu strukturu toho webu. To znamená, já si můžu vizualizovat všechny skupinky, které jsem si vytvořil. Já jich tam mám asi 350 v té analýze. A zjistíte, že prostě jednoduše potřebuji zhruba 350 sekcí, pokud bych chtěl pokrýt všechny dotazy, nebo pokrýt všechny skupiny dotazů. No, v čem to pomůže? Když si dám tu práci a udělám 350 sekcí, což je hrozně moc, tak v čem mi to pomůže? Může mi to v těch PPCčkách. Určitě mám lepší cílení, ten člověk, když hledá nějaký téma, tak se dostane na stránku, který je o tom tématu. Což pro toho uživatele je samozřejmě přínosnější daleko, než když se dostane prostě na úvodní stránku webu a hledej šmudlo. A můžu si tak pomoci v tom score kvality, že jo? Když si trošku někdo děláte PPCčka, mluvil jsem o tom, score kvality je prostě zásadní ukazatel, který vám nějakým způsobem vstupuje do toho vzorce výpočtu ceny, který vyplatíte za proklik. A můžu si nějakým způsobem získat větší šanci zobrazení vyhledávačích, jo? To, že udělám 350 sekcí a nebudu zpětný odkazy a další věci, tak jenom znamená, že mám 350 sekcí a na pár long tailů se můžu zobrazit, ale mám větší šanci se zobrazit v těch výsledcích. Tak, když to aplikuju na obsah, mám tedy nějakou skupinu klíčových slov, který bych měl vytvořit stránku. A docela hezky v roce 2012 Marek Prokop psal hezký článek o tom, jak funguje vyhledávač z hlediska longtailových výrazů. Je to docela fajn. A v podstatě je to tak, že když tady mám nějaký dotaz, který někdo zadá, no a já bych na něj chtěl být vypisovaný, tak pokud nemám v textu té stránky, která by měla odpovídat tomu dotazu, třeba to slovo levně, nebo Praha 5, nebo 5, tak je velmi malá pravděpodobnost na to, že mě Google nebo Seznam vypíše. Protože první, co on udělá, že prostě projde tu stránku a bude hledat každý slovo v tom obsahu, v tom, který budou se rovnat tomu dotazu. Jo? Pokud je tam nenajde, tak pokud nebude opravdu hodně zoufalej, tak vás nevypíše. No a tohle je samozřejmě dobrý, vzhledem k tomu, že budete aplikovat analýzu na obsah a máte ty klíčová slova, tak můžete udělat krásnou věc. Můžete udělat to, že si uděláte ten obsah na míru těm vyhledávacím dotazům. Je to docela dobrý, většinou to funguje i dobře z hlediska copywritingu, protože když vezmete dotazy, na které chcete odpovědět nějakým obsahem, tak většinou velmi dobře navrhnete ten text. Ten text bude opravdu velmi dobře korespondovat s tím, co ten uživatel chce. A jak to teda udělat ideálně? Takže udělám si osnovu na základě těch dotazů, můžu si ty výrazy rozdělit, máme na to skvělý tool, Lukáš za chvilku, a můžu napsat text těch stránek podle té osnovy a pak si jenom zkontroluju, jestli tam ty výrazy jsou, což je zase velmi dobrý. A na text napublikuji. Jak to udělám? Prostě si tady vyfiltruju slova ze skupiny, v Excelu analýzu mám hotovou, jednoduchý filtr, velmi jednoduchá věc. No a pak si použiju náš tool, který dělá to, že veme tyhle ty slova, jsou ty klíčová slova, která mám z analýzy, a on je rozseká na jednotlivá slova. To znamená ne na klíčová slova, ale opravdu po slovech. No a vy prostě jednoduše napíšete ten obsah a pak v druhé fázi sem zadáte ten článek a ověříte si, jestli tam ty výrazy jsou. Jednoduché. A máte to vyřešené. Když tam něco chybí, tak to jenom doplníte a jedete dál. Máte krásnou aplikaci, můžete postupovat. Další věc, mluvil jsem o těch 350 sekcích. Jo? Já vím, že to je hrozný číslo, ale když máte udělanou analýzu, tak víte, jaký sekce jsou nejhledanější z těch skupin té analýzy. A můžete postupovat postupně, až si vemu ty nejhledanější. A nebo naopak mám nový web a teď vím, že když si vemu právník Praha a další klíčové slova, které spadají,
a té skupiny, tak asi nejsem schopný se tam zobrazit hned, že jo. Mám nový web, novou doménu, nemám odkazy, nemám nic. No tak co můžu udělat? Tak já můžu se zaměřit na ty sekce, které třeba nemají takovou konkurenci. Je tam hodně longtailových slov v té skupině, takže mám šanci i ze začátku se tam zobrazovat, což je docela fajn. Že je nad tím možný přemýšlet i trošku jinak. Tak, když budu aplikovat na PPCčka, jestliže mám ty výrazy rozdělený do skupin, tak velmi dobře můžu aplikovat tohle na PPC kampaně. Můžu si v podstatě exportovat ty data rovnou do AdWords. A mám vytvořený sestavy. Pak už si je přehážu a vlastně z toho získám kompletní PPCčka, udělám si akorát vstupní stránky, udělám si reklamy, některé kategorie tam nebudu chtít mít, tak si je smažu a mám velmi dobře pokryté PPC kampaně. A aspoň založení těch kampaní. Co je dobrá věc, mohu udělat i to, že v rámci jakoby těch kampaní, tak prostě budu strategicky myslet. Pokud zjistím z analýzy, že průměrná cena za proklik v téhle skupině je prostě 10 korun a já prostě na to nemám, mám velmi omezený rozpočet a tak dále, tak mohu v té analýze hledat skupinky slov, které jsou levnější třeba. Byť to, co se nemusí indikovat konverznost, jo? Protože čím dražší slovo neznamená, že tím víc vás bude stát na obchodech, ale může vám to pomoct, že je docela fajn. Tak, když to budeme aplikovat na SEO, SEO jsem párkrát mluvil, tak v čem mi to pomůže? Když mám lepší strukturu, tak mám samozřejmě trošku lepší možnosti. Mám vyšší šanci zobrazit v tom full textu, splním ty podmínky toho vyhledávače, odpovídám na dotaz, který člověk zadával nějakým relevantním výsledkem. A mám lepší možnost třeba prolinkovat ten obsah, což mi zase může pomoct v tom SEO. Mám lepší možnost, mám více obsahu na té doméně, což je taky nějaký způsobem znát, protože vyhledávač indexuje celý váš web a řeší klíčová slova napříč i celého webu a nejenom stránky. Takže to má nějaký vliv. Když se podíváme na ten off-page, link building je hrozně těžká věc, která se dělá hrozně špatně, když máte blbýho klienta, když máte špatný web a když máte špatný produkt. Čím kvalitnější web, čím kvalitnější produkt máte, tím jednodušší je dělat odkazy, které jsou důvěryhodný, kvalitní, dlouhodobý. A když máte dobrou strukturu toho webu, a my jsme zjistili, že lidi hledají často smlouvy a vzory z té analýzy. No a to se dá využít, že jo? Mám drahou advokátní kancelář v Praze, která nechce člověku nikdy udělat kupní smlouvu, protože má 3 000 na hodinu a nikdo si to od ní nekoupí, že jo? Ale může toho využít. Může vzít koncipienta, dát mu udělat vzorovou smlouvu, můžu to napublikovat na ten web a můžu s tím pracovat v rámci toho link buildingu. Můžu s tím pracovat tak, že když získám odkaz na tu sekci, která je nekomerční, tak tu váhu odkazu převedu na tu komerční sekci. Můžu s tím pracovat tak, že budu budovat brand na základě toho, získávat kontakty. Protože když někdo chce kupní smlouvu, tak já mu ji dám za mail třeba. A můžu s tím člověkem dál pracovat. A samozřejmě i brand je pro vyhledávač velmi zásadním indikátorem nějakého ranku v tom vyhledávači. Brandový vyhledávání je důležitý. Takže i dlouhodobě nějakým způsobem strategicky nad tím přemýšlíte. Což zase většina firm nedělá. A když máte analýzu hotovou a klient vám řekne, já nechci mít na webu vzory zdarma, prostě to je blbost, tak mu řeknete, no jo, ale já tady mám 150 000 hledání, který to chtějí. Chcete se o to připravit, nebo nechcete? Už to není založený na tom, že vy si myslíte, ale mám jasný data, což zase docela pomůže. A na tu celkovou koncepci toho webu. Je asi důležitý si pochopit, jak ty lidi fungují a jak definovat ty cíle. Často cíle webu definujeme jako jednu věc, to znamená, já chci, aby někdo nakoupil. Já chci, aby někdo zaregistroval, já chci, aby někdo poptal. A když nechce poptat, tak prostě běž pryč, já tě o tobě nestojím. Což je trošku problém. A díky tomu můžeme udělat to, co jsem říkal předtím. Mám nějaký nekomerční obsah a můžu s ním pracovat velmi dobře v rámci právě té strategie, dlouhodobější strategie. Když si někdo ode mě vezme vzor smlouvy a za rok se bude rozvádět, bohužel, tak já mám možnost, tak asi pravděpodobně možná půjde za mnou. Protože on je se mnou spokojený, on si vzal ten vzor, který mu byl užitečný a možná se ke mně vrátí. Ne, třeba ne, ale někdo se může vrátit. Když to tam mít nebudu, tak se určitě nevrátí, protože to ani ode mě neveme. A nemusí to být jenom ten vzor smlouvy, může to být nějaký postupy, může to být nějaké procesní postupy, aspoň obecné rovině, když někdo bude hledat, já nevím, jak dlouho trvá rozvod, jsme byli u rozvod, jak se řeší alimenty, tak ten člověk zjišťuje informace
Ale neznamená to, že nechce nakoupit, nebo nepotřebuje to, ale třeba za deal. A to my neřešíme. Že je důležité si prostě stanovit, sepsat nějakou strategickou koncepci toho webu. To znamená, jakým způsobem to budu dělat. Co jsou cíle krátkodobé, dlouhodobé, makro, mikro. Co jsou ty cíle, které potřebuji nacpat do komerčního segmentu, do nekomerčního. Takže když budu mít cíle webu definované jako stáhnutí souboru nebo přihlášení newsletteru, tak to je pro mě nějaký dlouhodobý cíl. Pak mám samozřejmě ten komerční, což je, aby mi poptal, zavolal, nevím, dostal se do kontaktu nebo prostě vyplnil nějakou objednávku. To už je něco jiného. Ale je důležité si to stanovit, sepsat, promyslet. Bohužel většinou to končí u toho, že si řekneme objednat, neobjednáš, nazdar, nic si pro mě neudělal. Tak, když mám tohle z toho udělané, tak je docela důležité s tou analýzou dál pracovat. To jsem říkal na začátku. To znamená, ta analýza není věc, kterou jednou uděláte a ona prostě tak nějak jako leží někde ve šuplíku a zůstává tam. Ale každý měsíc opravdu máte ty data, jak jsem o tom mluvil, Webmaster Tools, máte vyhledávací dotazy S-Clicku, máte vyhledávací dotazy z AdWords. A můžete ty data nasypat, zjistit, jaký data ještě nemáte rozstříděný a co udělat potom, že jo, mám nějakou stránku, v té stránce mi obsahu zase chybí nějaký výrazy, nějaký slova, tak je doplním. Chybí mi nějaký vyhledávací dotazy v PPCčkách, tak je tam dám, že jo. Nesleduju nějaký slovo v rámci SEO, nebo chci na něj bejt, tak budu řešit, jakým způsobem to získám. Mám nějaký zajímavý téma do obsahu, o kterém jsem nepsal. Lidi najednou hledají právní novinky v roce 2015. Je to nový dotaz, že jo, nějaká změna, novela, a já na to chci mít nějaký článek. Ten se bude dobře linkovat, když budu první třeba. Velmi dobrá věc. Můžu s tím dál pracovat. A hlavně to dodatečné třídění té analýzy je velmi otázka třeba hodiny. Jo? Samotná analýza je třeba na 3 dny. To není to věc, kterou budete dělat hodinu, dvě. Nebudete nikdy pracovat se stovkami slov, ale většinou to budou 1000 až 10 000 slov. Jo? Někdy se stává, že to jsou i 100 000. A právě proto je třeba na to používat nástroje. A analýza klíčových slov teda není to, že si vemu 10 výrazů a rozstřídím je. Je to hledání vzorců, hledání vzorů v těch datech a práce s těma datama a nějaká aplikace, která je rozumná a jakým způsobem s ní pracujete. Takže ty věci vemu, aplikuju a můžu s tím dál pracovat. Dobrý, až teďkon pojete domů, tak by bylo fajn, až přijdete v pondělí do práce, ať máte web, nebo jste agentura, nebo děláte cokoliv, tak byste si měli začít víc uvědomovat o tom, že ten web se měl rozvíjet. Klient bere web jako prostředek penězům třeba. Ale už nevidí tu práci, která zatím je. Pokud si budete dobrý v nějakém sportu, tak taky musím trénovat. A ten web taky nebude dobrý sám od sebe. Že je nutný prostě budovat ten web neustále. Můžu si přečíst mý články a nějakým způsobem tu analýzu si udělat. Mám tam asi 8 YouTube videí, mám tam příklady vzorečku a tak dále. Takže velmi jednoduše si tu analýzu uděláte. Nebo není to tak jednoduchý, bude vám to trvat docela dlouho, ale půjde to. A sepíšu si cíle toho webu, sepíšu si nějakou strategii a začnu s tím pracovat trošku komplexnějc. Nebudu prostě jeden z těch webových studií nebo majitelů webu, který si o tom hrozně krátkozrace přemýšlej. A budu chtít víc vyhodnocovat ty data. Petr tady měl Google Analytics, ale dá se tam dělat mnohem víc. Dá se dělat strašně moc nových věcí, které tam můžou být. A vy musíte ty data analyzovat, protože ty data jsou to, co vám ten web posune dopředu. A díky tomu vyděláte víc peněz. Tak jo, děkuju. To je asi všechno. Máte nějaký dotazy? A tohle téma jsem vás neuspal. Asi ne. Jo, pardon. No. Dobře, ale my hrozně potřebujeme jednu věc. PPC kampaně třeba bereme hrozně jako komerční věc, to znamená, já mám nějaký kampaně, ty nechám běžet na komerční věci a chci z toho mít výkon. Ale pokud mám nekomerční sekce, tak třeba průměrná cena za proklik na tyhle ty témata je úplně minimální, třeba 30 halířů. Jo? A já můžu třeba tomu člověku za půl roku se připomenout, že já ho můžu mít nějakým remarketingovým koši, třeba za 3/4 roku, a já mu zobrazím banery, hele, by si ode mě měl nějaký vzor smlouvy, nepotřebuješ pomoc v něčem?
a můžu to hodnotit, můžu se mu připomínat, jo, a vás to bude stát nic, jo, to jsou stovky korun, to nebude drahý. A jsou i další způsoby, máte mailing, že jo, člověk se od vás stáhne vzdor smlouvy a vy budete mít zajímavý obsah, který se týká širší veřejnosti. Já nevím, příkladem budou nějaký novinky v zákoně, které se týkají prostě všech, jo, nový občanský zákoník, myslím, že 2013 byl. No a tak co udělám, že jo? Tak těm lidem, kteří opravdu o tom stejně budou chtít něco vědět, tak já pošlu mail, že jo? Pošlu jim, podívejte se na novinky. Oni se mi už přihlásili k tomu odběru, ale nemůžu jim samozřejmě posílat žádnej balast, jo? Prostě každý týden nabídku na to, aby se mnou sešli. Ale těch možností, už mám jeho mail, mám nějakou věc, můžu se s ním chtít spojit na dalších sociálních sítích, můžu chtít mít jeho Facebook, mít jeho Twitter a další profily. Můžu si ho nějak otagovat v rámci mailingu, můžu si ho otagovat v rámci remarketingu, můžu si ho otagovat úplně jakýmkoliv způsobem. Jo? Třeba příkladem ten člověk budu mít v remarketingovém koši na nějaký vzor smlouvy, no a pak mi samozřejmě vleze na nějakou stránku z mailingu, no a já se zase přetaguju někam jinam a budu s ním pracovat prostě jak v sérii. Jo? Tam je hrozně možností, jo? Ale když tam nemám nic takového na tom webu, když nepodporuju ten nekomerční obsah, no tak já o tohle přijdu úplně o celý. Jo, nehledně na to, že tam na to navážu fakt strašně zpětných odkazů. Kolik lidí se bude na fórech ptát, že potřebují udělat, že potřebují prodat auto a nemají vzor? Hromada. A ty lidi sami časem začnou linkovat ten váš vzor. Když to bude dobře, když máte dobře udělané stránky, když to podpoříte. Není to tak jednoduchý ten linkbaiting, jo? Ale je to realizovatelný. Zase, když to nemám, přijdu úplně o celou strategii tohohle z toho. Když to tam mám, tak s tím můžu něco udělat, ale nemusím, jo? Ještě nějaký dotaz? Jsem skončil dřív, o pár minut, o tři. Jsem čekal, že to budu mít delší trošku. Asi ne, nevidím. Tak jo, tak děkuju za pozornost a užijte si Barcamp.